Tak děcka, kdo mi řekne, co je to vodník? Ten toho bináře určitě zlobí. No holky, co tady děláte? Nespíme, už jsme začali, honem. Dobrý den, vítá vás vysílání Vodník. V dnešních vodnických novinách se dozvíte mnoho zajímavého. Dnešními zprávami vás budou provázet Domča a Amálka. Co dnes všechno uvidíte? Podíváme se, jak začal nový školní rok. Nastávalo s ní otevření zahradního altánu. V naší nové rubrice se podíváme do života Liváťáků. Uvidíte běh školní zahradou a jistě najdeme i chvilku pro paní učitelku Haničku. Přejeme příjemnou zábavu. Také přivítali tady u nás ve škole, tak bych chtěla jenom vám všem popřát, aby dneska ten krok, který jste první udělali na té školní docházce, se vám vydařil, aby se vám u nás ve škole líbilo, abyste tady měli jenom krásné zážitky a všechno se vám dařilo. Rodičům potom bych popřála, abychom se spolu vždycky domluvili, abychom našli společnou cestu, protože to je hlavní úkol a vždycky tady jsme všechny ty nesnáze překonali. Černý Radim. Tracer Felix. A jdeme si to na posled, jo? Schválně si to zapamatujeme. A jdeme na A, B, C, D, kočka, šeden, kocor, mota, pes, počítá, kuli, nití, do deseti. A úplně na posled. A budeme ho umět. A zítra si řekneme, jak vypadá. Protože to byla pohádka o tom klukovi, co je na kole. A když na to koukal, tak to kolu nebylo takovýhle, ale bylo takovýhle. A bylo to... Vítá vás televize Vodník při naší akci loučení s létem a otevírání našeho nového altánku. Po celý rok vás bude provázet TV Vodníkem. Za kamerou Eliška Kotrcová, Pavel Študlar, Kamila Jakešová a Evička Kaplanová. A je tady. Horko. Prospěchu všech, samozřejmě potom i rodičů a těch našich společných. Ano. Takže tam jdeme otevřít. No, no. Tak. Tak, ano. Takže děkujem. A vás všechny bych chtěla popřát a pozvat nám krásně malé holiky, které jsou symbolické. Děkujeme. Můžu se vás zeptat, jak se vám líbí náš nový altán?
Já musím říct, že jsem byla moc příjemně překvapená, nejenom z toho důvodu, že paní ředitelka zorganizovala tuhle krásnou akci slavnostní otevření zdejšího altánu, ale hlavně příjemně mě překvapilo to, že to bude sloužit dětem, které určitě tady budou spokojené, a hlavně přeju, aby všechno dopadalo tak, jak si paní ředitelka přeje, a hlavně děti, aby byly spokojené. Děkujeme moc. Naschledanou. Mějte se moc hezky, ať se daří, děvčata. Naschledanou. Zeptat, jak se vám líbí nový altánek? Moc se mi líbí nový altánek. Budete provádět výuku často v altánku? Nevím, jestli často, ale občas se sem dostaneme. A co jste dělala o prázdninách? Tak, už nevím. A jak se těšila do nového školního roku? To jsem se těšila moc, hodně na děti, na všechny děti, na tebe taky, a hrozně se těším, že budu pěkně štvát. A určitě vám to moc sluší přes ty prázdniny. Děkujeme. Good morning, children. How are you today? I'm great. Víš, co je dneska za den? Ne. Den jazyků, koukej. Jen pane školník slaví mezinárodní den jazyků. Mezinárodní den jazyků v kanceláři. I učitelka Hanka slaví mezinárodní den jazyků. Mezinárodní den jazyků ve 4. B. Výborný, děkuju. Ty pracovní vyučování 9. ročník může být velká legrace. Jasně, i vyučování, Dominiko, i vyučování pracovních ročníků je... I pracovní vyučování 9. ročníků může být zábava. Zábava, tak. Zábavné vyučování 9. ročníků může být velká zábava. Tak. Thank you.
zprávy. A co nového ve sportu nám řekne náš sporták Honza, který už běží. Co nového ve sportu, to vám řeknu já, ano. Nazdar, nazdar, to jsem já. Takže 1.10. se žáci tady z naší školy Vodňanky zúčastnili běhu školní zahradou, že ano, takhle běhali a nikdo nespadl, cože úplně velmi takové atraktivní, jak se všichni dostali až do cíle a dokonce za to dostali odměnu. A žáci druhého stupně ovšem taky se zúčastnili takové jakési sportovní aktivity, udělali totiž takové shromáždění a hráli fotbal, že ano, takhle, všichni víme, jak se hraje fotbal, pink, je to doma. Takže z toho ovšem nemáme záznamy, já to vím, chtěli jste to vidět. Jenže máme záznamy, takové a tam, víte, takže já letím a vy se podívejte, nazdar. Super. Čekám na běh zahradou. A ty budeš běhat? No. To je hrozně trák. Tedou, malé děti, prvňáci, druháci, poběží jedno. Druháci, třetíáci, čtvrtíáci, pátíáci, dvakrát. A velký děti a pedagogický sbor. Velký děti třikrát. Paní učitelky se ještě rozhodnou. A pan učitel čtyřikrát. Až se proběhnou trátě, si to zvládnou. Jo? Taky běží. Takže, no jo. Já se tady Der Start. 0 auf 100 in 2 Sekunden. Los geht's. Schumacher. Tak připravovali jste se na tento závod? Ne. A vy, pane? Ani ne. A tak jako popřáli byste si, že jste byli dobrý? Ne, sněže ne. Zeptej se proč. A proč? Protože se nemáme rádi.
Skoro. To už známe. A něco jiného byste nám k závodu řekli? Tak jestli proběhl dobře, tak proběhl, nikdo se nezranil. To je nejdůležitější. No, výborný. Tím se rozhodl, že taky vyzkouší, jak je těžké si oběhnout toto kolečko. 3, 2, 1, teď! Hodně je to těžký, že ano? No, jasně. Kde je tamhle? A ty? A jo, dobrý. Akorát se tam dá docela dobře zabít. A jak jsi běžela? Ty jak běžela před náma, běžela. Já jsem neběžela. Prosím tě, co tady děláš? No víš, já tu školu úplně žeru. To nechápu. Tak, ahoj Petře. Ahoj. Těšíš se na prázdniny? Těším, ale bude mi škola trochu chybět. To jo, jasně, to chybí škola každému. Kdo má rád školu, že jo. Ale v pondělí je svátek a jestli pak víš, kdo má jako ten svátek. Že by Václava... Počkej, mi to budete dávat do televize? Ne, to v žádném případě to. Buď v klidu. Dobrý, super. Bojáte, že devátějáci plně studují. Tak se jich taky zeptáme. Těšíš se na prázdniny? Jo, těším se na prázdniny, bude to dobrý. A víš, jaký bude v pondělí svátek? To nevím, jaký bude v pondělí svátek. To je asi nějaká založení nebo nějaký konec války, nevím. Ahoj, těšíš se na prázdniny? Tak trochu jo. A víš, co je v pondělí za svátek? Vznik Československa. Jsi jediný, kdo to dneska věděl. Děkujeme. Vy jste reportérky? No. Ty kráďo.